Ve policejní auto bylo špatné. Já nevím, jestli to nebyl úmysl. Já nevím, já bych se tím viděla úmysl. Podívejte se, že i v dobách černobílého filmu se kariéry nebálí ničeho. Takže až vám zase bude babička říkat, že dřív bylo všechno lepší a klidnější, tímhle videem jí vemete vítr z plachet. Ježišmarja, já mám zase nějaký pčikánek. Ty hráško, neser mě, já mám číkanek. Moje čtyřnožku musí být postýlce. Ježišmarja, jak nemám čtyřnožku, tak nežiju. Takhle. Cajk. Cajk. Ona se podívala Saserovi. Cajk. Tak jí ukazuju. Cajk. Simon je psík, který dokáže v rekordním čase Jo, ty balonky. rekordní počet balonků. A máme důvěrné zprávy o tom, že jeho páníček po něm hovínka sbírá. Simon sejme za minutu 74 balonků. Stal se internetovou celebritou a jen tohle video vidělo přes 5 milionů lidí. Ale samozřejmě ho spousta z nich zkoušela napodobit. Ty magor.